Musím říct, že možná, tak možná je to dneska jako úplně poslední hraní Cities Skylines. Možná si říkáte proč, a je to samozřejmě z toho důvodu, že se nám blíží pomalu, ale jistě další díl ze Cities. Takže, co je se zvukama ze hry? Zvuky z hry kde? Proč tam nejsou zvuky ze hry, halo? Tomu přeskočilo zase, nebo co? Asi jo. Doufám, že kvůli tomu budu se restartovat komp zase nebo něco. Když se mi to konečně naloudilo, to jako vážně. To jako vážně. Super, no. Pecka, počkat, já to zkusím pořešit tady, ale to si myslím, že asi nepořeším. Obávám se. No, uvidíme. Nicméně chtěl jsem říct, počkat, to tady zkusím pořešit takhle, jestli se to nechytne. Ty zvuky jako takový. Nope, nechytnou. Tak já snad, počkej, já to zkusím vyřešit nějak jinak. Počkej, já si tady přepnu takhle a pak to přepnu takhle. Teď to třeba půjde, ne? Ne? Dobře. No, když tohle bylo naposledy, tak jsem musel restartovat komp, to je super. To je pecka. Počkej, já zkusím, jestli tady nepůjdu zvuky. Nope. Nope. Vůbec. Vůbec. Já můžu zkusit... OK, já zkusím jednu věc, ale je tam jistá šance, že kvůli tomu crashne hra, ale já to stejně zkusím. Třeba to nekrešne. Vidíme. Oni teda ty zvuky stejně nefungují upřímně. Což teda moc nepomohlo situaci. Dobře. Když počkej, teď by možná už býval fungovaly, kdybych to zapal tady. Počkej, tak uvidíme. Možná se chytnou. Já vím, že ty zvuky, co jste slyšeli, že jste si říkali, že ze Cities zvuky jdou, a ty tady mám jenom puštěnou hudbu na pozadí. Ze Cities. Ale zvuky ze Cities, nope, prej nic, prej smůla. Dobrý no, super. Tak já asi budu zarestartovat komp, protože nevím, co to zase řeší. Akorát to budu se znovu načítat hru, ty vole, to je fakt super, no. Fakt super. Možná se to nedá vyřešit nějak jinak, ale pochybuju upřímně. Hlavně jsem já jsem teda před streamem restartoval komp už jednou, tak nevím proč to chce znova, ale tak bude muset počkat na loadění hry, no. To se nedá nic dělat, no. To se nedá asi nic dělat. No, hele, každopádně, dneska teda tak pravděpodobně to bude poslední hraní možná si tý na streamu, jako nechci to úplně tak 100% nazvat, protože jakoby kdo ví, jak to bude, ale myslím si upřímně vzhledem k tomu, co nás všechno čeká v nadcházejících dnech, tak bych se velice divil, kdyby nám tam ještě vyzbyl čas na pokračování v budování toho města. Super, že tyhle teď tomu bude trvat 4 dny, než se to ukončí, ne? Koukám. Super, no. Pecka. A jakoby, no, prostě dvojka se nám blíží, ta vychází 24. Takže to máme už opravdu za rohem. Já vám chci pak natočit ještě na YouTube, normálně na hlavní kanál, ještě aspoň jeden díl z toho City, z toho města, kde bude takový shrnutí, co jsme tam vybudovali, i pohled na to sídliště a všechno. Tak doufám, že to stihnu jako udělat před tím vydáním té dvojky. Hej, bude to jako jak dlouho trvat přesně, než se to ukončí. Jako mohlo by docela. Tyjo, to divný, City teďka žralo jenom 11 GB ramky, to je docela zázrak teda. Okay, já se restartuju komp a budu doufat, že to pomůže. Snad. Uvidíme. Tak. Dnešní construction před po. Klasický construction. Super. To už ani nepřekvapuje, tyjo. U Cities mě už... Teda u Cities. No tam možná taky ne, ale u construction simulátoru mě už asi nic nepřekvapí ani. Super video s Fanexator 2.0, jo, ještě jsem vám dneska vydal, sice až teďka večer, dřív se to nestihlo, ale ještě jsem vám dneska vydal videjko z Hofbergmanu. Ukazujem různý ty novinky z updateu 1.3, který ještě není ani zatím veřejně venku. Žel jsi někdy zahraješ Construction Simulator? Hele, jo, někdy určitě jo, to 100%, akorát teďka opravdu je to tak, že člověk moc neví, nebo já upřímně nevím poslední dobou, co dřív. Nejenom ohledně streamu, co tam dát za hry, ale i co se týká nějakých videí a věcí okolo, ještě co musím řešit, takže teď fakt poslední to. Teď fakt poslední dobou, jako je to to, no, je to takový trošku vyhrocený. Takže já jsem si ani nebyl jistý, jestli dneska vůbec jako zapínat stream, protože musím dělat ještě x jiných věcí. Ale nakonec jsem si říkal, že to zapnu, aspoň takhle jako později večer.
aby jsme se k tomu CTs vůbec dostali a aspoň ho ještě jednou dali, protože se nejsem jistý právě, jestli bychom potom jako se k tomu dostali. A chtěl jsem tam ještě pár aspoň věcí udělat v rámci toho města, tak snad, snad to bude v pohodě. Mistriku, vítám, vítám. Jak sám já mám dneska po operaci slepého střeva, tak snad všechno v pohodě, já jsem to taky už v minulosti absolvoval. Takže snad všechno v pohodičce. Tak, no. Tak bohužel budeme muset počkat chvilku, než se nám to tady zapne. Protože ty vole, já jsem si to tady dal sice hezky naloudit jako při odpočtu, aby to bylo ready, jenže trošku mě to podělalo tady. Takže teď už zvuky zahry... Jo, oni zvuky z kompu nejdou ani tak. Aha, no to je super, počkej, tak to musím vyřešit teda v tom případě. Kdy nastal ten problém? Mě docela zajímalo. To mě docela hodně zajímalo. Haló? To je trošku divný, ne? Tak to musím ale vyřešit, jako. Přímě nemám tušení, kde se to teďka stalo, nic jsem tady s tím teďka nedělal výjimečně. Výjimečně. Já nevěděl jsem teďka nějakou... To jsem dělal dobře. Okej, okay, počkej, ale tak teď vlastně chápu, proč to udělalo, protože já jsem vlastně odpojil tu kartu. Tak možná, že bych to býval, no, to je jedno. Počkej. Teď už to půjde, ne, zvuky. Jo, dobrý, super. Okej. Okay. Už je to vyřešený. Tak možná jsem to býval teoreticky restartovat nemusel, ale já si myslím, že by to CT stejně moc nepobralo. Jak to tak znám, většina her moc nemá ráda, když se u toho odpojuje nahrávací karta. Tak, okej, okay, dobrý, já to jdu radši zapnout, já si víte co, já si ani nebudu zapínat vůbec prohlížeč nic, protože CTs je schopný vám sežrat prostě všechnu ramku, co máte, takže já tady, jako cokoliv se tady bude chtít zapnout, tak já ty procesy radši ukončím všechny. A tady nejede radši vůbec nic, protože CTs prostě potřebuje úplně 40 terabajtů ramky. Tak, jo, a akorát si s tím se asi zapnout bude muset, bohužel, jo, ten už mám zaplay, tak aspoň, že tak. Doufám, že se mi tam začne spouštět ještě nějaká blbost do toho. Snad ne. Dobrý. Tak, nevypadá to, že by se něco spouštělo, no tak jo, tak já teda tu jdu zapnout CTs. Tak snad. Tak snad. Tak, doufejme. Protože my tam potřebujeme docela jako dost věcí udělat. Hele, ten příspěvek jsem viděl, ale já chci teď hrát, nebudem na nic koukat. Jdem tam potřeba vybudovat totiž infrastrukturu trošku, co se týká jako metra a tak dále. Protože to jsme chtěli hlavně udělat. Plus ještě ten hrad jsme plánovali, ale nějaký jako tam, no to, takhle, já jsem tam plánoval jako hodně věcí, ale to jako nestihneme všechno dneska. Takže uděláme tam určitě to metro, tím bych začal, a nějaký MHDčko toho sídliště, to bych bral asi jako takovou prioritu, protože taková poslední hlavní věc, co je potřeba do toho sídliště. A potom bychom dali, když tak... No, potom bychom mohli dát teoreticky stavbu toho hradu, ale je to velkou otázkou, jestli se to tam povede a stíne, ono to taky dá docela tam práce. A zároveň já dneska nemůžu hrát úplně moc do pozdě, protože zítra bude potřeba další 4000 věcí dělat, takže to fakt vidím třeba jako do jedný max, takže to nebude ani moc dlouhý stream, takže fakt uvidíme, co stihneme, jo. Ale jako chtěl jsem to i tak zapnout, protože jako jinak právě jsem si říkal, že kdo ví, kdybychom to city zdávali, no. Tak uvidíme. Tak snad tam to neskočí, aspoň uvidíte, kolik mi to zase bude schopný sežrat tady ramky. To se uvidí. Tak. Dobře. Jo, ten rámeček jsem viděl, no. Ale to ani nejde, jak tam psal Uzispal, nebo kdo to tam psal, to ani nejde na naše SPZky, no. Jední rána, takže do dvou, ale možná do dvou, ale pořád prostě to nebude moc dlouho. Já fakt musím nějak rozumně vstávat, ať stíhám potom věci zítra, všechny, co budou potřeba ještě udělat, připravit a tak, takže to nemůžem úplně moc dneska protáhnout, ale i tak jsem si říkal, že by bylo fajn to CTs aspoň na chvíli zapnout. Tak. Protože... Počkej, teď bych možná už musel pouštět tady přidanou hudbu ze CTs. Když už tady máme, tady. Tak, dobrý, v pohodě. Tak snad.
Je super, kdyby to šlo, ale jde to pouze v USA. No ono hlavně, tak kdyby to člověk si dal, i kdyby to byl ten formát SPZky, tak to, aby to u nás bylo použitelné, musel by to být klasický rámeček na SPZ, takže by to stejně vypadalo úplně jinak než ve Forze, ale když by to takhle trčelo přes SPZku, tak si nemyslím, že by to úplně jako mohlo být takhle daný. By to jako překrývalo částečně. To se obávám, že by možná úplně být nemohlo, těžko říct. Tak, i kdyby ta SPZka byla čitelná, tak si myslím, že to nesmí překrýt ani tak, ani jako prostě žádný kousek z té SPZky. Tak, určitě se to nebude načítat 4 dny, rozhodně. Rozhodně vůbec. Jako uvidíme, třeba tam ještě zvládne vměstnat nějaký hraní toho Cities, ale já v to nechci moc doufat. Jako něco postavím potom ještě v tom videu, ale to budou už takový asi drobnosti jenom, no. Protože, jako, hádám, že se nám pomalu, ale jistě blíží hraní Eurotrack Simulator 2 West Balkans DLCčka. Konkrétně si to upřesníme hned, jak budu zase vědět. Ale jestli to bude už teďka na konci tohoto týdne, je to možné. Dozvíte se více hned, jak budu vědět. A potom to, no, pak bychom určitě jako hráli primárně to. Tomu se pověnujeme opravdu naplno. A předpokládám, že pak až to vyjde to West Balkans DLC do Eurotracku, tak budeme hrát mulťák. Asi docela hodně toho. A hlavně potom jako nějaký ten víkend po vydání, ono to vychází 19. takže hlavně nějak toho jako 20. 21. a po případě 22. tak to určitě budeme chtít dát jako Trackers MP. No a pak 24. už máme Cities, že jo, tu dvojku právě, takže tam by byl jenom jeden jediný den. A to ještě kdo ví, jestli tam třeba taky nebude nějaký předběžný přístup, jo? Takže je to takový trošičku teďka jako natěsno, ale na druhou stranu můžeme být rádi, že to je natěsno, že se to nepřekrývá, takže jako to je aspoň jako pozitivní. A pak se určitě budeme hodně věnovat i tomu Cities. Jako dvojice to budeme určitě stavět ve velkým. Takže to pak můžete počítat s tím, že to pak budeme každý den jako hrát to Cities. Doufám, že to krešne. Takže se načítáte v pohodě. Dobrý. Vidíte to vytížení té rámky? Super, že jo? To je normální u Cities. To je normální. Jak říkám, ani 64 GB rámky vám prostě nestačí. To je prostě po mě by fakt zajímalo, kdybych se tam dal 128 GB ramky, jestli by to bylo schopný to Cities taky využít. To mě opravdu zajímalo. Nicméně proto radši se snažím nemít ani zaplý prohlížeč nic, když to jde, jako na pozadí. Protože, no, nechci nic říkat, ale ono to prostě fakt potřebuje maximum ramky, co jak možný. Doufám, že ta dvojka na tom bude nějak líp. Tak jako máme tady spoustu modů a tak, ale stejně no. Ale jako ku podivu, ono to potřebuje tolik ramky jenom při tom loadingu, až se to načte ta hra, tak pak už to tolik jako ramky nepoužívá. Pak to jako používá taky dost, záleží v jaký moment. Ale už ani ne zdaleka tolik jako při tom loadingu, no. Což je zvláštní. Ale je to tak. Tak, tak snad se to nějak tam načte. Mistryku, dobrou, dobrou. Tak. Super, že před Cities s vámi bude 19, pěkně, pěkně, pěkně. No já se vám tam pokusím ještě před tím vydáním té dvojky potom právě vydat jako jedno takový závěrečný video. Tak co bude error, neměl by, v pohodě, dobrý. Tak, mám tam chvilku trvá. Tak, super, ale dobře, tak jsme se dočkali, konečně to máme zaplít, jo, nevěřím. Tak, my jsme teda naposledy tadyhle budovali celkově to naše sídliště, které tady máme. Takže jsme tady dávali spoustu, jako, my jsme to ty, že jo, měli rozdělit na ty jednotlivý bloky. Naposledy, za první jsme si tady dávali odpočet na City Skylines 2, to jsem tady zatím střelil jen tak random, možná to ještě šoupneme někam jinak trošku. Ale jsme tady vidíme přesně, že za 12 dní a 19 hodin vychází City Skylines 2. Nicméně, což ještě jako je docela zadlouho, ale jak říkám, my tam budeme mít spoustu potom jiných her, co budeme hrát, takže proto právě se trošičku bojím, no. Ale když jako zbyde čas, tak třeba si ještě tady v tom městě jako zahrajeme, ale to nechci úplně slibovat, protože nevím, jak nám to tam vyjde. Dokonce jsem tadyhle dával, tuhle tu budovu, protože, jo, jako slovenského rozhlasu, protože to tady docela hezky sedlo, já jsem přesně chtěl nějakou takovou jako
budovu v tomhle stylu, co by se nám tady hodila na ten kruhový objezd, tak jsem zvažoval, co tam dát. Nakonec jsme sem dali tu budovu toho slovenského rozhlasu, protože tu jsem měl staženou z modhubu a tam mi přišla, že se sem docela hezky hodí. A udělali jsme tam i nadchody všechno, aby tam normálně lidi mohli přejít a dostat se tam k tomu. Takže myslím si, že to vypadá fakt docela hezky takhle. Do toho tady to sídliště takhle, máme tady i samozřejmě různý nadchody, všechno, protože jako těch lidí je tady opravdu spousta, můžeme to chvilku pustit. Takže jako chtěli jsme, aby tady prostě se nevyužívali ve velkým přechody a primárně tady lidi využívali ty různý nadchody, po případě i podchody a tak. Ty jsme dělali, kde to jen šlo, i na druhé straně máme podchody, pak tady samozřejmě nějaký ty školy, obchody, jo, mají tady nějaký KFCčko třeba, nebo jsme dělali předtím tu benzinku, že jo, tady tu. Tak ta se taky docela povedla nakonec udělat. To vypadá docela jako opravdu legit benzinka. Takže pěkně. Určitě tam normálně zastavuju auta, jsem tam já nedával, že jo? Ale nevím, jo, oni to mají jako parkovací místa nastavený asi na té benzince zřejmě. Jo, tak to jo, tak to jo, tak to jo, takže tam aspoň tam auta stojí u těch stojanů. To je dobře, to je dobře. Takže každopádně hezký, máme tady docela samozřejmě spoustu parkovišť u těch baráků. Čekal bych, že tam těch míst zaberou víc, ale za stolik jich nezabrali. Jo, bylo by fajn, kdybychom dosáhli nebo přesáhli třeba 100 000 obyvatel, ale to nevím, jestli se nám povede, protože my tady jako máme docela hodně lidí v tom městě. 53 000 obyvatel je na tom sídlišti. A no, jako ještě tam nějaký volný byty jsou. Ale už tam to úplně moc nezbývá. Takže jako museli bychom určitě, aby to jako přesáhlo 100 000 obyvatel, tak bychom 100% museli jako to trošku poupgradenout. Zalil si kytky. Já jsem to zalil předtím, nevím, předevčírem, takže já to pak zaliju později. Ať to není zase hnedka den k tomu. Tady máme i hotel samozřejmě velice. Citroen, Decathlon, mají tady snad všechny automobilky, tady mají obchody, tady jsme dali třeba takhle Sinestar jako kino. Takže hezky, Hypernova tady a všechny možné obchody. Tady IKEA máme i, že jo, spoustu těch budov, tady nějaký ty nemocnice a tak. Takže pěkně. No a my bychom teda se dneska měli určitě pověnovat tomu, abychom, jo, tadyhle máme jinak nějaký to. Abychom tady měli nějaké i pracovní pozice, protože jsme tady udělali nějaký dole farmy a tak dále. A zvažoval jsem, za první teda možná by byly nějaké věci, co bych chtěl vyladit v tom centru. Za první zase se nám tady narvaly nějaký úplně jiný budovy, což jsem doteď nepobral. Mně se prostě furt, nevím, jestli někdo z vás ví, čím to může být, ale mně se sem prostě furt narvou úplně nějaký budovy, co tady nemají absolutně co dělat. Ačkoliv jsme si jasně nastavili ten motiv. A doteď to jsem to nepochopil úplně, no. Může je nastavit jako historický budovy, ale nevím, jestli nám to k něčemu pomůže. Ale jinak ten styl máme nastavený tadyhle ten, no. Mně přijde, jako kdyby se to vždycky vyresetovalo při každém načtení toho saveu, že bych to musel nakliknout a znova savenout. Tak mi to někdy přijde, jako. Dobrý, zkusíme to takhle jako prokliknout, jestli to jako nepomůže. Protože oni se tady potom někdy, tady to třeba ani neudělalo, mi přijde nějak moc. Ono záleží, kolik budov se tam zrovna, no ale fakt mi to takhle přijde, že to... No jako jo, no. Víte, tohle všechno, tyhle budovy, co to tady postavili. Tohle, to tady vůbec být nemají, tyhle budovy zase. Opět se sem narvali, tohle taky ne. Tohle taky ne. Jako ona občas nějaká z těch novějších budov by tam nemusela vypadat úplně špatně, jo. Ono to by to dávalo smysl, že prostě strhli nějaký barák a postavili místo toho novej. Ale jak co, no. Nicméně to nebylo jako úplně takhle v plánu. Takže já to jako, já to radši zbořím tady. Budem věřit a doufat, že se tady postaví to, co opravdu má. Snad. Doufejme. Ještě někde. Tady ještě někde nějaký takový barák, snad. Doufejme, ne. Jo, tady ještě nějaký malý obchůdek. Tak, všechno jim tady zbořímé. Jo, tady ještě, tady, tady a tady. Tak, no a teď doufám, že už se nenapadnou takový blbosti tam stavět. Že se nám tam moc jako nehodí v takhle velkém měřítku, minimálně určitě ne.
No jinak ta původní čtvrť, tak ta v pohodě, tam by se pořád samozřejmě dali zastavit trošku víc ty vnitrobloky, ale to uvidíme, jestli se k tomu dostanem. Primární věc, co bych asi udělal, jako tak by bylo to metro, nebo obecně vylepšení toho MHDčka tady, protože jako docela mě teda překvapuje, že tady nejsou zasekané silnice na to, kolik tam bydlí lidí, tak jako to víceméně docela proudí ten provoz. Jako, to jsem z toho až docela překvapený, protože bych čekal, že to bude mnohem horší, když si vezmu v potaz, že tam fakt nemáme vůbec MHD, žádný absolutně tady. Tak jako hodně dobrý, no. Jako ono, část lidí jezdí do práce tady dolů, ale tady to taky není nějak moc vytížený, takže jako v pohodě, no. A to jsme tady vlastně udělali nájezd jenom jako jednu tuhle dálnici a jinak tadyhle jako teoreticky je napojení s tudyhle, no, ale to je takový jakože hodně stranou. No, nabízelo by se využít té železnice určitě, kdybychom mohli potom napojit tu železnici klidně do těch starších čtvrtí. Ale nevím, jestli by to bylo úplně nejlepší, jako určitě největší smysl bude dávat prostě to, no. Kdybychom tady udělali to metro. Tak asi začneme tím metrem přímo. Já pak zvažu, že bychom tam mohli udělat i trošku jako autobusy. Protože aby tam jako místně jezdili trošičku i autobusy do toho, já si radši vypnu ten anarchy, protože ať mě to tady jako nehodí úplně nějak divně. Tak jo, já jsem vlastně mluvil naposledy, my jsme rozebírali to, nebo předtím někdy v průběhu, že bychom udělali jako metro a to metro by vyjelo jako tunel tady spod země. A pak by to pokračovalo, a byl by tady nějak jako most, možná by se to mohlo překřížit tadyhle s tím mostem jako té dálnice. A tady by to nějak jako bylo asi možná taky znova most, nebo nevím, prostě bychom tady, jo, tady by to šlo hezky zakomponovat do toho terénu. To by mohlo být dobrý, protože je blbost, když to tady je takhle vyvýšený, aby prostě ten, jsme zbytečně dělali hrozně hluboký tunel až tady pod to, když to můžeme dělat prostě nad zemí tady, že jo. Tady se to na to krásně prostě nabízí. Takže bychom asi jako takhle. My tady máme docela, jo, počkej, tady jsou vlastně i z těch módů nějaký věci, co se toho metra týká. Doufám, že to bude teda jako fungovat. Všechno k tomu. Ale já bych tady jako mohli bychom dát teda i, jo, počkej, to je z nějakého toho módu ještě, wow, dobře. Ty vole, ono mi to nabídne i tady, jo. Jo, tady si můžeme provázovat tratě, počkej, savit. Aha, my si můžeme vybrat tady přímo jako ty platformy. Či tak to funguje i tady u toho, jo? Či se tam takhle? Aha, to je hodně dobré, doufám, že ten mod teda funguje opravdu jak má, ale myslím, že i u té základní stanice můžeme vybrat, aby tam byly jako dvě linky takhle. To je hodně super, já jsem ten mod ještě ani vůbec nepoužil upřímně. Já můžeme tam dát i rail tracks, ok. To teda hodně pěkně. Tak uvažuji, jestli tady udělat jako rovnou. Počkej, kolik je tady kolejí? Já si myslím, že tady to je, že tam máme 4 koleje, ne? Podle mě. Jo. No tak mohli bychom to dát. Tohle to. On to zkusili. Po případě tahle varianta. I když ne, to je lepší tahle verze. Určitě. Jo, ale tak postavíme, ať tam mají to, ať tam můžou být rovnou dvě linky, to teda momentálně nevíme vlastně, možná bychom se měli promyslet prvně, jak to rozvedem tady, co? Když už. To asi nebylo úplně na škodu. Tak počkej. Když se to, tyba, on se to kámo, mně přijde, že se to ukládá furt dokola, ale když reálně potom to chci jako obnovit, že tam něco samé, tak to zrovna není uložený. Teď se to ukládá. Tak se prosím ulož. Na nic nesahám radši. Radši vůbec. Dobrý, nic nedělám. Jen ať se to uloží. Ono mně přijde, že někdy se to ukládá úplně rychle, jako dejme tomu rychle, a pak je někdy nějaký moment, když se to dělá někdy jednou za čas nějakou větší zálohu nebo něco, nevím, ale pak jednou za čas to prostě ukládá úplně dlouho jak svině, nevím. A tak se to snad nějak uloží. Nevěřím, otočilo mi to kameru úplně někam do hajzlu, ale
To je detail. Tak, já se tady skryju akorát všechny tyhle věci, ať vidíme jako na tu stavbu reálnou. No, nevím, jestli by úplně mělo smysl tady teďka dávat jako tuhle tu velkou stanici. Já to prvně promyslím, kudy to povedem. Hele, jedna linka. Tak, takhle, ono by dávalo největší smysl to asi spojit jako s těma pracovníma místama. Že jako logicky, kam lidi můžou odsaď nejvíc jezdit. Určitě tady do práce, ale tady jako není nějaký hustý provoz a ono teda víceméně nikde. Ale vzhledem k tomu, že máme dost tak jako na střídačku i v obchody a všechno možný, tak možná by se to dalo docela hezky spojit, jako že by to vedlo prostě sem. No mohli by se to propojit jako komplet. Jakože takhle, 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 takhle. To by byla víceméně krásně na jednu linku, ale zase se říkám, že je možná zbytečný to táhnout takhle. Jestli by nebylo jako lepší to třeba napojit, udělat dvě linky, jedna by vedla jako rovnou sem a druhá by vedla jako ještě takhle. Taky by to byla možnost, no. Uvažuji spíš, jak to napojit potom a jako na ty různý pracovní ty místa a tak. Ale jako na tuhle stranu by to bylo taky fajn. Když si vezmu, tak my tam hlavně budeme potřebovat potom jako rozšířit trošku industriální budovy a tak, protože tam je potom taky docela poptávka. Co chystáš vlak? Momentálně metro. No, asi bychom to jako mohli vést, tak jak jsem říkal, že bychom vedli takhle tudy jako most nebo něco v tom stylu, pak by to tady jedlo zpátky do země. A tady se to prostě nabízí, jako no, takže já bych to asi zkusil spojit jako komplet. A ono to snad bude v pohodě. Můžeme udělat jednu věc. To by se mohli zkusit. Aby ty metra se tolik neblokovaly. Takže bychom použili opravdu jako tu větší stanici a udělali tam jakoby dvě linky, které vlastně budou ale fungovat jako jedna. Ok, já to zkusím schválně. Mě hlavně zajímá to vůbec využít, protože já jsem ten mod ještě nikdy nepoužil, tak jsme to mohli takhle vyzkoušet. Dobře, dobře. Teďka otázkou, kam bychom mohli dát, jako mohli bychom ty stanice metra, já bych je úplně klidně dal sem, vzhledem k tomu, že tam máme všude propojení chodníkama a tak, tak by to neměl být vůbec problém. Že všichni by se tam měli úplně v klidu dostat, i když to provedem tím prostředkem. Jo, to by asi nemělo být problém. Jediný, co musíme jako brát v potaz, že tady, aby se nám zvládlo to metro ještě nějak jako stočit. Aspoň tady v tom místě, takže nedávat tu stanici úplně na kraj. Tady, ale dát ji třeba sem. Jo, to by asi snad mohlo být v pohodě. No jako ono by to stočilo asi i odsaď. Protože zase tady by to bylo docela nevykrytý, no. Tak já to zkusím dát tady a počkej, ono to nevyjde samozřejmě na střed, jak jinak. Jako nabízelo by se i použít nějakou starý těch třeba, jo. Ale ono to zabírá docela místa. Takže dáme asi takhle klasicky to, no. To klasický metro prostě bych použil jako budovu. Tak, tohle akorát schováme. Hele, sice to nebude na střed, ale dobrý, tak já to nechám tady. Ještě jenom zkusím si ověřit. Jo, ono se to tam samozřejmě nehodilo. Takže to dáme tady. Wow, dobře. A já to stejné postavím i tentokrát klidně na druhou stranu. Nevím, jestli by mělo smysl dělat úplně, no asi dáme, protože dělat další stanici někde jako hnedka tady je asi zbytečný, tak já to dám prostě tady doprostřed. To je asi jako nejlepší. Kdybychom tady dali tady další stanici metra a potom by byla vlastně už asi jenom tady na konci a tam je to teda trošku jako otázku, jestli se to vůbec vyplatí, ale asi to uděláme, no. Když bychom to postavili, tady to teda povede metro doslova mezi pole, no, ale tak jako lidi by se mohli chtít jako hodně cestovat. Když to dáme tady na tu hlavní tu, no tak jo, já to tady postavím, jako tím to tady vede a uvidíme. Tak, teď bude potom trošku těžký to vymyslet tadyhle.
Já možná prvně postavím tuhle tu část a potom ty další stanice bychom rozmístili jako znova. Jo, to bude asi nejlepší. Mimochodem, dá se nastavit i jako různý, co se týká těch kolejí, nějaká jako hloubka té stanice a takovýhle. To jsem zatím neměnil, ale dá se s tím taky pohrát teoreticky. Ale zatím jsem to nechal tak, jak to bylo. Tak snad to bude v pohodě. Tím, můžeme si tady, co se týká toho nastavení, jak to bude vypadat? No tak to je blbost asi. Říkal, že bychom ti mohli odlišit ty barvy těch linek, ale ono by to asi nedopadlo úplně dobře. To asi úplně ne. Dobře, tak jdeme radši postavit přímo ty koleje. A jo, takhle, my to máme vyloženě jako čtyřkolejku normálně. OK. Počkej, tak můžeme si dát, můžeme si tady vybrat dokonce podpěry. Overroad friendly. Hudba je přeřvaná. Já to mám rád přeřvaně. Teď jsem to trošku ubral. Jsem to měl možná u sebe zeslabený. Když tak si napište, kdyby to bylo moc. Je dobré, že my můžeme tadyhle. Jo, takhle. My to můžeme normálně... Wow, počkej. My to můžeme normálně vést jako takhle. Dobře, museli bychom dát tady takhle. Ono se to nechce úplně stavět, ale počkej, tak dobrý. Když začnu jako takhle, tak ono by se na férovku... Proč se nejde zvýšit? Jsem dal most? Jasně jsem říkal. Můžu tu nechat jako most? Jo, dobrý. Tak. Ono se dá postavit teoreticky most jakože takhle, ale... Až tam už nejsou ty podpěry, co tam byly. Tam byly vidět předtím. Tak možná je to málo to... Málo vysoký. Tam byly úplně jiný sloupy předtím, WTF. Tady ty. Oni zmizeli prostě. Tak nic. Jo, počkej, over the road friendly, ono to se to přeplo nějak. Kamo, hlavně, že říkám, že to tak aspoň vypadá. No to je jedno, já bych to tady stejně nestavil, to mě jen tak zajímalo. My to stejně budeme dělat v podzemí tady v té části. Lalipsy, vítáme, děkuji za 35. měsíc. Zastaví policajt řidiče a ptá se, alkohol před jízdou byl, řidič na to, měl jsem 5 piv, 4 rumy a 4 zelené, na to policajt, jste ochoten podrobit se v dechové zkoušce a řidič na to. Počkej, ty vole, to jako ty, že mi nevěříš, pěkně, no. Pěkně, ještě ho měl rovnou pozvat. Tak já se nalu ještě pití, než budu pokračovat. Tak, hele, takže tady je styl, počkej, klasický styl, moderní styl, tak moderní styl, klidně, že jo. To je to nové Cities? Není. No ale jinak tohle to by se potom dalo, ono kdybychom se s ním vyhráli, teď už mi to nabídlo normálně takhle stavit, no tak. Ale my jsme doma zapli to, zapli kolize a dalo by se to tam postavit nad tím. Ale to dělat jako nebudem, jenom to vypadá zajímavě. Tady no ten styl města by se to asi nehodilo, ale jako bylo by to zajímavý, to zase neříkám. No, my ale začneme, počkej, v podzemí, já si to rovnou přepnu na ty tunely radši. Tak. A. Asi to na to můžeme úplně v pohodě napojit. Aspoň doufám. Já se to napojím takhle a... To tam zkoušel. Takhle. Tak já jenom doufám, že se to propojilo jak má. Snad. Jako je ta, dal jsem tam čtyřkolejku, kterou jsme tam stavili, tak... Tak tomu budeme věřit, že se to propojilo opravdu dobře. Fajn.
teď propojíme ještě tu poslední stanici, která je tam hezky mezi polema teda. Když už. Jo, a tady to bude malinko jako problematičtější. Protože my budeme muset to jako, no tady se to budeme muset vést docela jako. A ono to jako vyjde, no, že se budeme muset vést dost z kopce, ale to zvládnou. To zvládnou, budu muset, no. Ale když bych to vedl tudy, počkej, já to povedu takhle. Jakoby pod touhle silnicí. Doufám, že to není chyba. Určitě ne. To bude prostě trošku sešup, no. Bude aspoň zajímavá ta jízda tady tudy. Tak. Fajn. To bychom propojené měli. A teď teda... Tak bude zajímavá část. Neplánujete ještě někdy pokračovat v mulťáku v Sylvan Forestu? Plánujem. První víkend v listopadu, myslím, že jsme říkali. Pokud tam nebude ještě něco jiného, tak asi první víkend v listopadu. Myslím, že jsme říkali první víkend v listopadu, no. Tak pokud se tam ještě něco nezmění, nebo nám do toho ještě něco nepřijde, tak by to mělo být takhle. Neříkám, že to budeme úplně hrát celý víkend, to ještě uvidíme. Ale nějaký z těch dnů minimálně bychom to tam dávali. Ještě si to budeme upřesňovat určitě. Tak jo, tadyhle potom napojíme teda vícero ještě, nebo uděláme ještě nějaký ty stanice další. Ale já bych tady hlavně chtěl nějak vymyslet ten most. Hele, zkusíme tady odsaď vést most jako takhle. Tak. Buď dáme, počkejte, my tady máme několik konfigurací, buď máme jako sloup takhle, anebo je úzký sloup. Proč to vypadá úplně stejně? Alternate design. To vypadá úplně stejně, ale dobře no. Tak počkej, možná bych to musel jakože nakliknout. Znova. Takhle. Nevím, dáme tenhle ten design, dejme tomu. To můžem. Co ten alternate design? Přijde jaký, že vypadá úplně stejně, ale OK, no. Ale vedli bychom, bylo by super, kdybychom tam mohli udělat takový jako tubus vyloženě, ale to teda asi tady úplně jako nemáme. To je prostě jako klasický most. Ale dali bychom to někde, řekněme, odsáď. Já zkusím jako navést takhle jako základně ten most. To bude teda docela zajímavý. Myslím si, že tady bude asi rozumný. No buď to povedem pod tím. To bude možná lepší reálně to vést pod tím, než nad tím. Akorát ať to není zase úplně moc... Zase sešup, ať to nevypadá jako moc divně, což asi by bylo. Ale tak my můžeme to začít ještě stavit jakože vejš takhle, no. Ono stejně to je trochu pod zemí, takže ono to takhle jako vyjde hezky. Možná. Ještě to bude muset dát asi trošku níž. Čeká, tady to bude muset asi zvýšit a teď se to zase bude blokovat do toho. Počkej, ještě aby nám vyšly pilíře vlastně. Jo, takhle. Takhle, dejme tomu, no. Tady to bude hodně natěsno tohle. Já to pak můžu různě posunout, ale... No, tak to bude muset dát ještě níž, počkej, já to dám vyloženě tady. To už bude snad v pohodě, ne? Co to teda nechci úplně, hlavně já to dám rovně vlastně. To hlavně. Oni tam teda ty sloupy jako vyjdou, počkej, já to zkusím tady. Uh,
OK, dáme to takhle. Nevím, jestli se nám dala stejná výška. A možná jo. Možná i dala, ale kdyby náhodou nedala. Tak já to dám takhle. Dobré. Já úplně vidím, jak... Jak to, jak mi pak ty nástroje budou v té dvojce chybět některý. Se na to pomalu zvykáme. Jako používat. Tak, tady bychom mohli ještě... No, já můžu klidně vlastně prostě tady vzít tunel. Ten bychom začali stavět někde odsáč. Tak a... Nevím, jak nám to přesně vyjde, ale já ho zatím prostě udělám. Řekněme tady. A ať to není jako úplně zase divně. Tak tady dle, počkej, to je, vede to normálně ten tunel, jo, asi dobrý. Tak tady si asi dáme, že chce, to máme stejně vysoko jako tady, což by asi mohlo projít. Nechci se třeba zobrazit jako, jo, tady to. Já chci hlavně vidět, jak to tady se postavilo, jo, jako vypadá to v pohodě. Je to tam trošku sešup nahoru, ale... se vymyslí, tady bychom to mohli potom propojit, když tak to trošku posuneme ještě, kdyby náhodou. Snad v pohodě. Co to? To nás dalo úplně jinám, tak to jsem nechtěl. To ne. Dobrý, já to radši nakliknu přes tohle. Stejně si... Nejsem jistý, jestli to je stejně vysoko, jako podle nich to je stejně vysoko, no tak dobrý, no. A to možná ale stejně trošku posunu, protože... Když tak uvidíme, a počkej, je tady víc těch bodů nebo ne, jo, on je tady ten bod vlastně takhle. Ale jinak, myslím si, že ten přímo bod... Počkej, že to bylo tadyhle? Jo, protože já ho chtěl dát jako stejně vysoko zase, ale to tady přesto asi nepůjde teďka. Ale no tak, že se zobrazit to podzemí zpátky. To by bylo fajn docela. Dobrý, tak já tady nakliknu tenhle bod a já ho chci dát právě stejně hluboko. Haló, proč tam máme doha, je zase tady to podzemí, takhle. Tak, stejně hluboko jako tohle. No a co třeba, kdyby to vedlo rovně ten tunel, haló? To jako super, ale... No tak, ale on není zase tak prudce. Ale to nebude ani vidět, tak já bych ho, já ho nechám prostě takhle. Ano, když to vymyslíme jako šikovně a navedeme to sem, tak by to mohlo možná projet dobře, ne? Jo, to bude dobré. Víceméně. Mezibod tam asi není. No my bychom to mohli možná udělat, kdybychom tam dali ty body jako, že bychom tam vytvořili ještě body mezi to. A postupně si to nějak poupravili, no. Po případě, kdybych prostě naklikl ten bod, který tady zase není vidět, super. No, počkej, já si to můžu zobrazit i tady, ne, jo, aha. No jo, vlastně. To už bych zapomněl. Akorát on je trošku problém, aby to jako naklikávalo tady to, co jsem chtěl, no. Jakože k té dané silnici. Teda ne silnici, ale těm daným kolejím. To už se asi tady nepovede, prej jsem slyšel. Ale to nevadí, takhle to je dobrý. Ale já myslím, že to bude v pohodě. Takhle z téhle strany to vypadá, jako je to trošku do kopce a tam se nikdo dívat takhle nebude. No, teď chci vidět, jestli se to tam povede jako navázat dobře. To chci vidět. No. Tak jako mohlo by, ne? Prostě takhle se to naváže a...
je to trošičku jako prudký, ale jako dobré, no. Jako, jako mohli jsme udělat ten tunel, a tak to teoreticky můžeme ještě, no. Je, mně fakt přijde, že se to ukládá furt, ale přitom potom, když jsem reálně potřeboval nějaký safe obnovit, tak to prostě ne, nebylo. Ale dobrý, no. Dejme tomu. A my bychom mohli... Počkej, já zkusím tadyhle. Ale to by se muselo zobrazit zase to podzemí. A počkej, shiftem to zobrazím, no tak dobrý. A kdybych mohl aspoň tady to teda nějak jednoduše. Jo, tak do tohohle radši hrabat nebudu. Já jsem chtěl čistě jenom jako vytvořit ten bod, ale počkej, ono to bych možná mohl. Jo, tady v tom. A tak oni tam ty body jsou teda, ale... Jakože se normálně udělali. A tak já je můžu teoreticky smazat a ono to bude mít pozvolný stoupání. Možná, teda tak asi to aspoň jako představuju. Ok, zkusíme to, uvidíme. Jo, to by mohlo fungovat. Že já víceméně, když smažu, že jo, všechny ty body, tak si aspoň představu, že to povede prostě jako pozvolná celý kuse. Jo, a ještě tady ten, jo, ten vědra, jestli úplně tenhle bod půjde. Duháje. Jo, tak to možná nebylo úplně nejlepší udělat, doufám, že se to dá vrátit. OK, možná úplně ne. Naštěstí se to vrátilo. Dobře, tudy cesta nevede, já to radši postavím znovu. To úplně ne. Obboříme ještě tohle jednou. Zkusíme to tady pobrat takhle. Tady. OK, tak to dáme takhle, no. A dejme tomu aspoň je to, aspoň je to rovně, není tam zbytečně zatáčka. Nebo oblouk. Takže to by vlastně mohlo být i v pohodě, akorát... Si pak musíme dát pozor teda. Sice to povede teda trošku jako... pod domama, ale to jim určitě nevadí, že jo. Já to udělám, ať to vede pod těma parkovištěma aspoň. To nemají úplně pod barákem, aspoň většina z nich teda. No dobrý, ne? A teďka... Jo, akorát já jsem vlastně chtěl, no stejně to udělám jinak. Tak ono to budu mít trošku pod barákem, ale to nevadí. A ti vítám. Hele, dal bych tady. Tadyhle. Tady to potřebujeme dát níž. Jo, tak tady to. A to dáme stejně vysoko jako tohle. A to už je lepší. Ten zbytek tam působí divně, ale to se vyřeší hnedka. Tahle mezera se mi úplně nelíbí, ale to je asi v pořádku. Dejme tomu, že to je v pořádku, nemůžu s tím nějak pohnout, aby to nevypadalo tak divně. Spíš, že jsem s tím pohnul, tak to vypadá ještě hůř. Dobrý, tak já s tím radši hýbat nebudu. Ty vole, to vypadá hůř, ale... co to má být? Teď to aspoň stejně vysoko tady to. Tak ještě dáme jednou. Takhle tu výšku. No, dejme tomu, no. A hele, teďka co se týká těch bodů. Tak ty tady poupravíme. Já to teda zase budu muset udělat asi u těch silnic, protože tady to z nějakých důvodů není. Ten výběr, nebo mi to aspoň přišlo.
Ale sice nám to vybočí, ale to je jedno, já tady tyhle ty body odstraním, jenom nesmím odstranit ten první. Ale ono si to sice povede, jak to vyjde, ale bude to zase jako... teoreticky nejkratší cesta. A hlavně to bude pozvolný ke klesání, což je dobrý. No, takže v pohodě. Tady se mi úplně nelíbí tohle, nevím, co to je za voloviny tohle. Kdyby tam byl nějaký, nemůže tam třeba jako být nějaký, nějak to normálně. Když víte co, my to můžeme vyřešit jednoduše, já tady prostě použiju, když to najdu teda. Tak bych tady mohl použít. Co jsme to používali tam? Okolo té dálnice. Jo, tady ještě najít tu lokaci, kde to bylo vůbec. Kde to bylo, jo to bylo, ne to nebylo u toho sídliště. To by se dalo potom taky u nějaká protihluková stěna. Jo, to bylo tadyhle, akorát se tam rozbil ten terén vlastně nějak zázračně. Ale ta stěna tam zůstala, každopádně tohle je to, co jsem chtěl, to, co jsem hledal teďka, jo, tak to je hnedka ta druhá. A to bychom tady mohli využít. Protože bychom postavili... to jako takhle. Respektive. Musím trošku zvednout, ale... dobrý, já to postavím prostě nějak, jak to vyjde. Tak. Prostě to zvednem. Tak to, to můžeme dát možná... kat. Takhle. A... takhle. Ještě bych to posunul. Ty vole, dělej. Kdyby to neskákalo jako blázen, tak to bude ještě lepší, ale dobře no. Come on. Co? Přestat tak šíleně skákat. Bylo třeba lepší, ale dobře no. Dejme tomu. Tak ale jak s tím máš pracovat takhle? Musím trefit. Mimochodem ten terén, co tady je teda, tak tomu moc nepomáhá, koukám, ale to nějak pořeší. Dejme tomu. Teď se nejsem jistý, jo počkej, dej na to napojíme ten obič. Tak, vím, že to teď působí, že to vypadá úplně divně. Ale to se pořeší opět. Teda aspoň doufám. Když vám to teda udělalo nějaký úplně... divně ty věci, ale dobře. Jo, nebo to necháme celý takhle obyč, to bude možná lepší tady. Co ten terén tam? Terén tam nějak pochybně, ale tak to třeba vymyslíme ještě. Dobrý, já ho vezmu, já to vezmu tady tudy. Já jestli to je jakože propojený. Budem brát, že jo. Možná. Když se tam povede nakliknout. To asi není úplně propojený, co to udělalo za blbost. Tak já to prostě posunu, ne? Jo, ono to jako je propojený, jenom to neví úplně, co to má dělat. Chápu. What the fuck? Dobrý, tak to dáme takhle. Jo, tak když to bude stejná výška, tak to projde možná. A musí to jakože opravdu být stejná výška, zůstat to tam. Tak, teď když to posuneme ještě takhle. Hele, když to dám víc sem do boku, tak to tam nebude ten terén dělat taky blbosti, no takhle. Tak to možná vyjde hezky. Tak, cílem bylo hlavně udělat to tak. Počkej, tak to tady ještě trošku si zvedneme. Co by pomohlo, kdyby se třeba tam nakliklo to správný, no dobrý.
Tak. OK, takhle. No. Takhle. Tadyhle bychom to ještě možná trošku snížili. Bychom to mohli jako udělat úplně propojeně. Já to dám možná sem a prostě to snížím, ať to jde jakože do země. Asi nejlepší, no. A podobná situace bude i tady s tou stranou druhou. To dám zase takhle a my to snížíme, možná to dáme na stejnou výšku jako tady. OK, tak to úplně ne. To by tady úplně nevyšlo. To dáme těsně tak, aby to vypadalo normálně, nebo to po případě můžeme... No, možná když to posuneme tady. Ale tam by to asi nevyšlo. Lida, počkej, já tak možná... A jo, tak vyšlo, jenom to musíme hodně posunout. Trošku je tam dodělaný terén, ale to je detail. Nicméně, je to docela zajímavé. Možná to ještě posunu trošku od toho, ono to, jak tam je ten tunel, tak to tam trošku dodělává ten terén. Klidně i tohle můžeme ještě udělat víc od toho. Tak. Jo, akorát to dám víc k tý, tomu svahu. Jo, to bude dobré. Tam dáme nějaký stromky ještě do toho nebo něco a bude, tady se nám to zadělalo, ta díra, která, kvůli který jsem to celý dělal, a tady to prostě je postavený z toho, takhle ten most. Tak doufám, že se nám to nerozbije teďka ještě v průběhu té stavby, určitě ne. Určitě vůbec ne. Kdybychom chtěli hodně si s tím vyhrát, tak bychom dokonce mohli dělat ještě jednu věc a docela to silně zvažuji, že to uděláme. Jen se teda trošku bojím následků. Ty jo, ale to by bylo opravdu možná docela zajímavý. Ok, já to zkusím. Já tady zkusím zatím na kousku. To zatím udělat. My bychom totiž víceméně... mohli celý tenhle prostor jako udělat takhle touhle zeď, která momentálně tam bude zvláštní, ale když tam dorovnáme ten terén, tak to taky mohlo být docela v pohodě, akorát možná bych to udělal trošku jako blíž tomu. Já to zkusím udělat a uvidíme, jak to bude vypadat. Forza Motorsport, hele, teďka nevím. Teď se nám blíží, teď momentálně vám vůbec neřeknu, co bude jaký stream, protože všechno to závisí na tom, kdy dostanu přístup k tomu West Balkans DLC a to bude pak jako prioritou. Takže nebudem teďka jako vůbec plánovat na nadcházející dny nic a pak si to řeknem, až budu vědět. Tak, my bychom to mohli docela dát až jakože k té dálnici, no. My se docela získal jako prostor, ale otázka, jestli ho potřebujeme, ale tak jako, využít by se to dalo, že? Dobrý, já to ještě zkusím, kolikrát to ještě budu přestavovat? No párkrát ještě jo, asi se obávám. Ono to taky stojí peníze, to bychom taky na to měli možná myslet. Jo, ono by to šlo ale hezky navázat na tadyhle to opravdu, no. Jo, počkej, tak tohle byla chyba, doufám, že se to... Ne, ono se... Jo, počkej, dobrý, v pohodě. No ale jo, můžeme to udělat takhle. Ono to bude dobrý, že v podstatě tohle celý použijem na to.
Jo, ale to bude dobrý. A já to udělám podél té dálnice takhle. Teďka to udělám jenom tak od boka. A pak to tam dopozicujeme.